Co pak tu nejsou žádný pravý skoti? Tyhle cti anglický idioti mi šlapou po mých božích právech. Tito lidé patří mě. Bylo to ponížení, na které se nezapomíná. Ohavně využili mě i moje kamarády. Velice bychom ocenili krapet pomoci. Pane, my vás nenecháme na pospas. Tak poslouchej, přibedlej zpátku. Běž radši obtáhnout tu svoji hlavu.